V tomto videu se dozvíte, kdy musíte podat daňové přiznání a kdy ne. Jaká data budeme pro podání daňového přiznání potřebovat a nakonec uvidíte přesný postup, krok za krokem, jak si můžete takové daňové přiznání podat přímo přes web od finančního úřadu. Já jsem Dan Holánek, 8 let profesionálně investuji hlavně do akcí a jdeme na to. Kdy musíte podat daňové přiznání a kdy ne? Pokud váš kapitálový příjem, tedy to, za kolik jste prodali ty akcie v minulém roce, přesáhl 100 000 a zároveň nesplňujete test 3 let. Tedy například, pokud jste minulý rok prodali akcie za 80 000 a potom ještě jiný akcie za 60 000, tak dohromady vám to dělá 140 000, tedy jste přesáhli. Z toho důvodu musíte podat. Ale pokud jste ty akcie koupili před 3 a více lety, tak v ten moment to daňové přiznání podávat nemusíte. Co se týče dividend, tak tam je to úplně jednoduchý. Podávat daňové přiznání kvůli dividendám musíte vždy, pokud ty dividendy za ten minulý rok v hrubé výši přesáhly 6 000 korun. Tedy jste prostě za minulý rok dostali více než 6 000 korun před odečtením daně z dividendy. Za příjem z Bitcoinu musíte daňové přiznání podávat vždycky, tam nejsou v podstatě žádné výjimky. Podat si daňové přiznání je celkem komplikované, ale s tímto návodem by to neměl být žádný problém. Pokud se vám ale přesto ten proces bude zdát příliš složitý, nebo na to nemáte čas, tak vám to můžu připravit já. Letos to budu nabízet, tuto službu, za zavádějících 1000 korun za výpočet a dalších 1000 korun za podání. Tedy například, pokud to chcete jenom spočítat, ale podávám to váš daňový poradce, tak vám to můžu udělat za tu 1000. A nebo pokud to spočítaný už máte, ale chcete to jenom podat, tak zase vám to můžu udělat jenom za tu 1000 nebo za 2000 obojí. Ještě než začneme, tak je ale potřeba říct, že já nejsem daňový poradce, a tedy pokud si budete chtít být jistí tím, že to máte dobře, a nebo vám jde o velké peníze, za který by mohly být hodně velký pokuty, kdybyste to udělali špatně, tak raději vyhledejte služby daňových poradců. Jenom pokud máte daňovýho poradce a ten se o akcie nezajímá, tak si dejte pozor na to, ať po vás nechce, abyste ty daně platili dvakrát. I s tím jsem se setkal. Totiž hodně daňových poradců rozumí třeba mzdám, příjmům z firem, jako fyzické osoby, tak i právnické osoby, ale těm akcím bohužel hodně daňových poradců vůbec nerozumí. No a jaká data budeme pro daňové přiznání potřebovat? Pokud používáte DEGIRO, tak máte obrovskou výhodu, protože pokud se podíváme tady do záložky dokumenty v inboxu, tak tady si můžeme stáhnout roční výkaz za celý předchozí rok. Já to natáčím teďka ještě v lednu a není tam ještě ten roční výkaz za předchozí rok, proto to budu ukazovat tady na tom videu za ten rok předtím, za ten rok 2021. Ale někdy během února to tam obvykle DEGIRO nahrává, takže to budete moct velmi pravděpodobně využít. Já už mám stažený a na tom DEGIRO, nebo na tom výkazu z toho DEGIRA, nás zajímá hlavně druhá a třetí strana. Na druhé straně jsou důležité poplatky a úroky, i když ty úroky většina účetních, no k tomu se ještě vrátím. A potom na třetí straně nás zajímají, a to je velmi důležité, příjmy a pořizovací cena prodaných cenných papírů. Tato tabulka je vypočítaná metodou FIFO, tady ty pořizovací ceny. A nemusí to pro vás být úplně nejvýhodnější. Může pro vás být výhodnější například metoda průměru nebo metoda LIFO. Ale spočítat si tu metodu je trošku komplikovanější, a i když zrovna ten průměr je jednodušší než to FIFO, ale prostě pokud máte už to DEGIRO, tak klidně můžete používat to FIFO, ono to není zas tak velký rozdíl. Potom na páté straně nás zajímá tato tabulka, přehled dividend v českých korunách, kdy tady máme úplně krásně ukázanou hrubou dividendu dle jednotlivých zemí, kolik jsme zaplatili na srážkové dani přes to DEGIRO a jaká byla čistá dividenda. V podstatě to, co nám tady DEGIRO poskytuje, nám téměř bude stačit na celý daňový přiznání. Ale pro ty dividendy tam budeme potřebovat udělat ještě jeden drobný dopočet. A proto
Doporučuji používat takovouhle nějakou tabulku. Já jsem si to tady připravil, takovej univerzál, který bude fungovat asi pro všechny, ale samozřejmě můžete používat jakoukoliv jinou tabulku. Ale každopádně o co tady jde? Abyste mohli si to daňové přiznání potom pohodlně vyplnit, tak budete potřebovat mít přehled příjmů ze zaměstnání, pokud jste nějaký zaměstnání měli ten předchozí rok, přehled příjmů a výdajů z paragrafu 7, tedy z vašeho podnikání. Je dobrý si spočítat nějakou, alespoň zhruba, jaký jste měli výdaje, nebo aspoň odhadnout, jaký jste asi mohli mít skutečný výdaje, a potom, jaký byste asi výdaje měli paušálem a podle toho si zvolit tu správnou výdajovou metodu, která je pro vás výhodnější. A potom už se dostáváme k akciím. Akcie si musíme rozdělit podle kapitálových výnosů, protože ty se zapisují do paragrafu 10 a do úplně jiných kolonek v tom daňovém přiznání, a potom do dividend. Co týče toho kapitálového výnosu, tak to nás zajímá právě ta tržba nebo ta hodnota těch cenných papírů, které jsme prodali, a za kolik jsme je koupili. Ten výdaj právě může být spočítaný těmi různými metodami. Ty příjmy teda, nebo tu tržbu získáme odsud a tu pořizovací cenu můžeme získat odsud, anebo si ji můžeme vypočítat úplně jinde v Excelové tabulce. Z toho nám vypadne nějaký zisk před započtením poplatků a úroků a potom tady máme poplatky a úroky. Většina daňových poradců říká, že ty úroky nejsou daňově uznatelným nákladem. Já to moc nechápu proč, ale budeme teda počítat s tím, že nejsou. A proto jako výdaje celkem pouze sečteme ty nákup těch cenných papírů s těmi poplatky. No a z toho nám vypadne potom čistý zisk, kde odečteme právě od toho zisku před těma poplatkama ještě ty poplatky a máme už ten čistý zisk. Co se týče těch dividend, když trošku přeskočím ten Bitcoin, tak to je víceméně úplně ta stejná tabulka, kterou jsme viděli před chvilkou v tom Degiru. Akorát nás nezajímá Česká republika, protože Českou republiku nebudeme dávat do českého daňového přiznání, tam se píšou pouze zahraniční příjmy z dividend. A potom musíme mít tu sraženou daň, která nám byla sražena tím broukrem, přepočítanou do té měny, ve které to bylo sraženo. Tedy například pro Německo to musíme mít přepočítaný do eur, pro Japonsko, do jenu a tak podobně. Bez toho nebudeme schopni to daňové přiznání vyplnit. Co se týče Bitcoinu, tak tam je to velmi jednoduchý, tam žádná dividenda není, takže nás zajímá pouze kapitálový výnos z Bitcoinu, v mém případě to bylo 707 tisíc, potom výdaj, z toho nám vypadne zase ten zisk před poplatky, odečteme poplatky a vypadnou nám z toho celkový výdaje, včetně poplatků a čistý zisk po odečtení poplatků. No a asi úplně poslední, co by vás mohlo zajímat, tak je potom nájem dle paragrafu, nebo který se zapisuje do paragrafu 8. Já žádný nájem nemám, takže jsem to tam ani nedával, ale pokud nějaký nájem máte, tak si ho samozřejmě taky připravte. Nakonec si uděláme takovouhle tabulku zisk celkem, kde teda budeme mít krásný přehled těch našich zisků z paragrafu 7, z paragrafu 8, to jsou ty dividendy, dle z těch akcí a z toho Bitcoinu. Je potřeba to mít rozdělený, i když je to paragraf stejný, protože zase v té tabulce tady tohle bude v jiném místě. No a z toho máme potom celkový zisk, no a z toho už si můžeme nějak odhadnout tu naši placenou daň. A potom, co to vlastně projdeme tím daňovým přiznáním, tak by tady tohle číslo mělo být i na tom konci. A můžeme jít na to daňové přiznání. Já na celý ten průběh toho daňového přiznání se budu koukat tady do mého manuálu, který vám poskytnu taky, dám ho zase dole v popisku videa, bude odkaz na můj článek. A na ten manuál se můžete dívat a podle něho postupovat. Já ho dám tady bokem, ať ho vidíte taky, abyste krásně viděli, jak vlastně je to jednoduchý podle toho návodu se orientovat. Začínáme tady. Tedy do Google zadáme EPO, anebo půjdeme tady na ten odkaz. Já začnu klidně tím Googlem, Google, takže do Google si zadáme EPO, můžeme dát Enter, a zajímá nás tady to elektronické podání pro finanční správu, tady ten adis.ssp.mfcr. Asi tady nehrozí žádný skem, ale pro jistotu se koukněte, jestli opravdu je tady ten adis.ssp.mfcr. Já to možná trochu přiblížím, ať to pěkně vidíte, a jdeme na to.
A než se vrhneme tady do těch elektronických formulářů, tak se nejprve musíme přihlásit. Tedy se vrátíme tady do toho daňového portálu, dáme si online finanční úřad a tady máme několik způsobů přihlášení. Přes tu identitu občana bychom se mohli přihlásit poměrně jednoduše přes bankovní identitu. Já jsem to neskoušel, ale věřím tomu, že když se tím proklikáte, tak budete normálně přihlášení přes tu vaši banku. Já se vrátím a místo toho se budu přihlašovat přes datovou schránku, protože tu mám nachystanou a přes tu jsem se vždycky přihlašoval. Jo, tady jsem akorát dával, že ano, souhlasím s tím, aby ta datová schránka poslala tady tomuhle serveru ty moje data. Takže normálně tam dáte to ano. Tady ve chvíli, když se dostaneme sem, tak si otevřeme svůj účet nebo svůj profil, nevím, jak to nazvat. A tady vidíme zase strašně moc věcí, nemusíte se tím vůbec lekat a nás budou zajímat ty formuláře. Dáme si přejít na formuláře a tady máme několik rozpracovaných formulářů, když jsem se na tohle video připravoval, vy to tady mít nebudete. Vy musíte kliknout tady na nový elektronický formulář a to udělám já, abyste to viděli úplně stejně. Ve chvíli, kdy se dostaneme tedy do přehledu všech těch formulářů konečně, tak nás zajímá daň z příjmu fyzických osob a potom tady ta třetí daň z příjmu fyzických osob od roku 2021 včetně. Ve chvíli, kdy už se dostáváme do toho daňového přiznání, tak tady si můžete všimnout, že se hodně informací předvyplnilo. Je tady nějaký váš finančák, vaše územní pracoviště, rodné číslo, jaký typ daňového přiznání chcete podávat, jestli to dáváte přes daňového poradce nebo jestli máte nějaký auditora a podobně. Všechno to si můžete prokontrolovat, ale mělo by to být tam ze základu všechno správně, protože třeba nedávno jsem si měnil trvalý bydliště a už je to tady správně, už jsou na Brně. Takže vy byste to měli mít taky správně. Co můžete měnit občas, tak je tady to řádný nebo dodatečný. Já jsem třeba v minulosti podával dodatečný a proto jsem to tady zaškrtával, ale my se teďka budeme zabývat jenom tím řádným. Tohle asi vždycky necháváte, ne, to nemusíte řešit. Tady nevím proč se vůbec nevyplňuje titul, státní příslušnost a potom telefon a e-mail. Takže ten si sem doplníte. Státní příslušnost není vlastně ani povinná, ale já si to sem vždycky píšu. Česká republika. A potom sem dáváme telefon a e-mail. K tomu telefonu a e-mailu by vás mohlo napadnout, hele, nebudu finančáku dávat svůj telefon, ať mě nevolají, dám tam nějakou blbost. To nedoporučuji, protože v případě, že byste tam měli nějakou chybu, tak ty dámy z toho finančního úřadu vám můžou zavolat a říct vám, hele, máte tam nějakou chybu, opravte si to a můžete se takhle vyhnout nějaké pokutě a být vlastně úplně v pohodě. Pokud ale to tam nedáte, tak oni vám nezavolají a pouze vám pošlou pokutu. Tedy doporučuji tam dávat opravdu svůj normální telefon a svůj e-mail. Ve zbylé části tady toho listu může být nějaký odlišná adresa, kde se zdržujete, nebo že třeba když nemáte trvalý pobyt, tak potom vyplňujete tyhle části, ale za normálních okolností tohle přeskakujete. Tady tyhle části zase za normálních okolností taky přeskakujete. Hodně daňových poradců zaškrtává tuto kolonku, ale ono obecně se bere, že je to prostě ne. Takže no, teď už to nejde odškrtnout, to je jedno. Dáme další a tady už začínáme vyplňovat to daňové přiznání. Ve chvíli, kdy jsme zaměstnanci a právě tady v té tabulce jsme si vyplňovali ty příjmy z toho zaměstnání, tak potom by nás zajímala výpočtová tabulka 6, kde bychom si vyplňovali vlastně veškeré ty naše příjmy, můžeme si tady přidávat řádky a tak podobně. Já jsem tohle nikdy nedělal, takže s tím vám neporadím, ale určitě nebude zas tak složitý se v tom zorientovat. Ono, když tak tady máte nějaké aj vysvětlivky, takže věřím tomu, že byste to zvládli, ale jinak si dáte zpět a podíváte se třeba na to, co vám tam vyplnil normálně váš účetní třeba minulý rok a podle toho to zkusíte nějak vyplnit. My, nebo já, se budu dívat na řádek 37, protože ten je pro podnikatele a bude mě zajímat příloha 1. V příloze 1 je to poměrně jednoduchý, pokud podnikáme, tak jsme se určitě s něčím takovým už setkali. Pokud teda jsme se tady rozhodli, že budeme uplatňovat ten paušál, tedy výdaje procentem z příjmu, tak zaškrteme toto políčko.
Tenhle zbytek neřešíme, zase za normálních okolností, v nějakým special případě možná, jo. A potom nás tady zajímá, jaký máme příjmy. A hlavní činnost, to je podle toho, jaký jste měli hlavní příjmy. Já to tady dám úplně jednoduše a napíšu si sem zprostředkování velkoobchodu a velkoobchod zastoupení. A hodně lidí by mohlo napadnout, že v tom daňovém přiznání obvykle jsou takové zkratky, nějaký kódy, tak ty nepoužívejte, nic vám to nenajde. Tady si zvolíte, jakou máte sazbu výdajů z příjmu. Pokud nevíte, tak si to musíte zjistit. Je to vždycky prostě podle toho, jaký je to příjem, jaký je to typ příjmu. A potom si sem píšeme ty příjmy. Já jsem v té tabulce teda si spočítal, že mám 500 000, takže jsem bych dal 500 500 000, tak. A mě to vypočítá i ty výdaje, které samozřejmě se shodují, protože jsem používal ten 60% paušál i tady pro ten výpočet těch výdajů v tom Excelu. No a na konci tady potom vidíme, že máme dílčí základ daně 200 000 korun, což vidím, že tady mám úplně blbě. V té Excelové tabulce jsem si tady nedal ten čistý zisk, takže si dáme zisk a ještě musíme udělat tohle, minus tohle a potom tady ten paragraf číslo 7 je samozřejmě 200 000 a ne 300. Takže ve chvíli, kdy vám vyjde nějaká takováto chyba, tak máte strašnou výhodu, protože tím, že je tady ten ty moje daně.cz jsou takhle interaktivní, že vám to okamžitě všechno dopočítává, tak ve chvíli, kdy vám vyjde něco jinak, než máte dopředu spočítaný v tom Excelu, tak si to můžete takhle krásně ověřit. Pokud byste to dělali na papírovém formuláři, tak byste na to ani nepřišli a možná byste sem prostě automaticky blbě napsali těch 300 000. Asi ne, ale takhle to máte prostě jistější, že vás to upozorní, že opravdu je tam nějaká věc špatně. No a my tady vidíme teda potom celkový příjmy, celkový výdaje, což sedí s tou naší Excelovou tabulkou a tady ten dílčí základ daně těch 200 000. Ten zbytek nás moc nezajímá, to jsem nikdy nevyplňoval, takže dáme prostě jenom zpět. A už se nám to sem propsalo a vidíme tady dílčí základ daně nebo ztráta ze samostatné činnosti podle paragrafu 7 zákona, což, jak jsme si právě tady v tom Excelu ukazovali, to podnikání je paragraf 7, tak už nám to sem krásně píše 200 000. No a pokračujeme podle našeho manuálu, nemusíme nic zas tak složitýho říct. Jo, ještě jsem tam zapomněl říct, že obecně tady v tomhle formuláři, když jsou nějaký pole žlutý, tak do těch nic nepíšeme, ty se vypočítávají sami. My vždycky píšeme pouze do těch bílých polí. Tak, dobrá, tím máme vypočítaný ty naše příjmy z práce a teďka se můžeme už podívat na ty příjmy z toho kapitálu a začneme hned těma dividendama, protože ty se píšou do řádku 38. A jak tady mám napsaný, a to jen v zahraničí v hrubé výši. Takže třeba na tom Degiru je to strana 5 bez českých akcí. Když se podíváme na to Degiro, do té strany 5, tak bychom potom vzali tady těch 179 994 minus tu českou hrubou dividendu. No a vyšlo by nám právě to, co mám tady už spočítaný v té Excelové tabulce, tady těch 144 715. A to právě napíšeme sem. Takže sem si dáme 144 715. Ve chvíli, kdy máte ten Excel na té druhé obrazovce, tak stačí udělat CTRL-C, CTRL-V a nemusíte to takhle ani přepisovat. Klikneme vedle a zase se nám to krásně přepočítá a zvyšuje se nám základ daně po odečtení ztráty. Teď by vás mohlo napadnout, ježišmarja, co to je, když to je blbě, já přeci nemám takhle vysoký základ daně, když už jsem to zaplatil. No, ten základ daně asi tak vysoký je, já nejsem úplně až tak expert na účetnictví, ale každopádně tady potom dole se nám bude snižovat ta už daň zaplacená, myslím, že tady. A o to se nám to celý sníží. To právě teďka té tabulce budeme za chviličku vysvětlovat, proč vlastně bychom tak vysokou daň platit neměli, protože už ji zaplacenou máme. A proto pokračujeme a budeme ale pokračovat pěkně postupně a budeme pokračovat do řádku 40, kde máme přílohu 2. Samozřejmě, pokud byste měli nájem, tak potom by to bylo tady ta 39, ale nás zajímá ta 40 a to bude ten kapitálový příjem. Otevřeme si přílohu 2 a tady, pokud byste byli, teda zase měli nějaký nájem,
tak byste tady klikli, že máte nájem prostě z nemovitosti a využíváte tady to zase procento z příjmu jako výdaj. Ale nás bude zajímat tady ta druhá část, kde píšeme ty akcie. No a rovnou začneme, dáme si sem prodej cenných papírů, Dčko, a sem napíšeme akcie. Není to nic až tak převratného. A potom tady do té kolonky příjmy napíšeme ty naše příjmy, které tady máme spočítané. Takže já dám tu tržbu a hodím ji sem. A potom hned vedle toho dáme ty výdaje. No a sem právě už dáváme ty celkový výdaje, proto to mám zvýrazněný tučně. Protože jsem i už... Proč to zmizelo? Jo, tam tomu vadí ty tečky. Takže to dáme bez teček. Tak. A sem dáme teda ty výdaje už včetně těch poplatků. Jak jsem říkal, asi nemůžete využít ty úroky, protože většina daňových poradců tvrdí, že úroky nejsou tím daňově uznatelným nákladem. No a sem si hodím ty příjmy. Zase musím vymazat ty tečky. No a z toho, když kliknu vedle, se mě už vypočítá rozdíl příjmy minus výdaje. A to nám musí právě sedět s tím naším čistým ziskem, což nám sedí, takže to máme správně. Super. Vlastně ve chvíli, kdyby jsme neměli žádný dividendy, tak tímhle by už jsme dividendy bitcoiny, tak tímhle by jsme už odcházeli a vlastně to, co je tady, by bylo i tady. Ale my tím, že máme bitcoin, tak si sem ještě otevřeme tady ten druhý řádek a dáme si sem jiné ostatní příjmy Fko. A sem si dáme bitcoin. Do příjmu si potom dáme zase ten náš, tu naši tržbu. Tak. Zase odmažeme tečku. A potom do výdajů celkem dáme ty výdaje, včetně těch poplatků. Klikneme vedle a propočítá se nám ten zisk z těch bitcoinů 311 056, a vidíme, že to opravdu sedí a je to správně. Potom tady vidíme tu sum, která je vlastně úplně stejná. Ono tohle asi je suma včetně i těch nájmů, ale to vlastně je pro nás, pro investory, kteří nemají žádný nájem, bude tohle vždycky stejný jako tohle. Zase, já to tady sice dávám víceméně z hlavy, ale pokud byste si nebyli jistí, nebo byste se nechtěli tady na tohle video dívat a furt to zastavovat, tak tady v tom manuálu to krásně máme, že ty příjmy a výdaje z toho Degida jsou na té straně 2 a 3, nebo z toho vlastně Excelu. Většina daňových poradců tvrdí, že úroky nejsou daňově uznatelný náklad, poplatky jsou, že když máte ten bitcoin, tak je to Fko, jiné ostatní příjmy, a napíšete si sem bitcoin. Jo, takže fakt není to nic až tak složitýho, stačí se řídit přesně tady tímhle manuálem, který budete mít dole v popisku videa v tom článku na mým webu. Ve chvíli, kdy teda víme, že to správně započítalo, můžete si ještě samozřejmě ověřit tady tu sumu toho zisku tím, že si dáte tohle s tímhle a vidíme dohromady, že je to tady těch 991 tisíc, takže nám to sedí, tak dáme zpět a pokračujeme. Tím máme teda vyřešený kapitálový příjmy z akcí a bitcoinu a teďka se budeme zase dívat na to, co nás tady v manuálu čeká dál. Podíváme se do oddílu třetího, což je tady ta část, a tady budeme řešit dary, úroky z hypotéky, příspěvky na životku a tak podobně. Tedy pokud máte třeba hypotéku a platíte tam úroky a opravdu tam bydlíte, tedy si to můžete dát jako snížení vašeho základu daně, tak to pak dáváte sem. V případě, že byste dávali nějaký dar, tak to dáváte sem. Zase nepíšem to do tady těch žlutých tabulek, ale používáme tady na tu výpočtovou tabulku, která je tady nevedle. A například ten dar bychom napsali sem 1000 korun a normálně klikli vedle a máme hotový. Potom bychom dali zpět a ten dar se nám sem propíše. Já ten dar teďka tam nebudu dávat, protože tady v tom výpočtu vedle jsem s ním nepočítal, tak ať se mě to nekomplikuje. A smažu to a vrátím se zpět. Ve chvíli, kdy to vymažete z tady ty výpočtové tabulky, tak ono se vám to ale nevymaže tady. Takže v tu chvíli můžete mechanicky to takhle smazat, ale
obecně do těch žlutých polí radši nezasahujte. Dobrý, tím máme teda oddíl 3 a můžeme zase pokračovat. Dividendy, příloha 3. Ve chvíli, kdy se tady potom pokračujeme, tak nás to samo navede, že tady potom máme pracovat s dividendami na té příloze 3, ale můžeme se tam dostat i rychleji, tady přes tu záložku přílohy a tady potom si klikneme na tu přílohu 3. Tady nahoře by byly nějaký příjmy ze zdrojů ze zahraničí. My tohle zase nebudeme vůbec řešit, ani nevím pořádně, na co to je. Každopádně pokud byste měli nějaký takovýhle příjem, tak možná se bude psát právě sem. Nás bude zajímat tady ta část druhá a to jsou právě ty dividendy. Máme to tady zase krásně v tom manuálu vysvětlený. Můžeme na to používat tu výpočtovou tabulku, nebo tu ne výpočtovou tabulku, tu tabulku, kterou máme z toho Excelu, anebo tady tu tabulku z toho Degira. Ve chvíli, kdy budeme používat to Degiro, tak je to jako podle mě celkem jasný. Ten Excel budeme potom používat až později, ale já vám ukážu obě verze. Začneme s tím Německem, protože jak jsem říkal, Česko tam vůbec nepíšeme, takže začneme s tím Německem. A to Digiro má super, že to má v těch zkratkách, tedy můžeme, nebo víme, že Německo je D. Tedy napíšeme D a automaticky nám to skočí jako Německo. A potom nás zajímá z toho druhého sloupečku hrubá dividenda, kterou dáme tady do prvního řádku. Jenom to musíme zaokrouhlit, takže tohle se okrouhluje nahoru. A potom sem dáváme tu srážkovou daň. Jenomže tady je obrovský problém. Vy sem nemůžete dát celou tady tu srážkovou daň takhle v celé výši. Ono se vám to tady propočítá, že maximálně můžete využít 3747, což je 15%, a což zrovna u Německa je opravdu použitelná daň pro to daňové přiznání. Ale jsou státy, například teď z hlavy vím Rusko, kdy daň uznatelná z těch ruských dividend je pouze 10%, a tedy, když byste to sem takhle napsali, tak byste to daňové přiznání měli špatně. A proto, jak to tady mám v té hvězdičce, daň zaplacená do zahraničí musí být zapsaná dle smlouvy o zamezení dvojího zdanění. Tedy například Německo má těch 15% a zjistíme to tak, že si sem dáme smlouva o zamezení dvojího zdanění Německo, Enter, použijeme třeba tady to export do SRN, hodíme si Ctrl F, však to máme i tady v tom návodu, se napíšeme dividendy. Tak a tady potom si můžeme přečíst ten začátek a zjistíme z toho, že teda pro všechny ostatní případy, což jsme my, že nemáme v té firmě více než 25% podíl, tak v tu chvíli platíme 15% nebo je uznatelných 15% hrubé částky dividend. Druhou metodou, jak tohle můžete zjistit, je, že kliknete právě tady na ten odkaz, který tady mám, a tady je můj článek o daních a teda o daních z dividend. A tady v této tabulce si potom některé státy můžeme projet. Nicméně může to být starý, mohla se mezi tím ta smlouva změnit. Ony se moc nemění, ale teoreticky to může být starý. A navíc je to od Neotaxu, nedělal jsem to já, takže nemám to ověřený, že je to všechno správně. Oni jsou nicméně daňově poradenská společnost, takže by to mělo být správně, ale já se za to nemůžu zaručit. Tak, takže musíme si to takhle zjišťovat. Proto tady mám tu Excelovou tabulku, a krásně si tady, to už mám spočítaný, že ta sražená daň byla 758 a mělo se platit pouze 3744, takže vím, že tuto částku můžu dát sem. Jo, já to ale tady zrovna nemám ani spočítaný, no, vidíte. Takže ani tady v téhle tabulce to nemám připravený, to bych si ještě musel právě doskontrolovat, jakou tu daň uznatelnou tady můžu využít. Každopádně teda pro to Německo bych sem dával 3744. A tím mám hotový Německo a můžu pokračovat. Pokračuju na tu další dividendu tím, že si dám přidat list a zase můžu kouknout a mám tady Finsko, nějaká hrubá výše, takže to si skopíruju, jenom takhle. Dáme si Finsko, hrubá výše,
potom ta srážková daň, která zase je moc vysoká, 2770. Každopádně teda tohle tady nemám úplně připravený v té Excelové tabulce a nechci teďka to tady připravovat. Museli byste si teda to projít vždycky podle té smlouvy o zamezení dvojího zdanění, jakou tu dividendu tam můžete použít. Říkám, buď využít teda ten můj článek, kde by to mělo být správně, ale nezaručuju se za to, a nebo se opravdu optimálně podívat do té smlouvy o zamezení dvojího zdanění a přímo si to tam přečíst, jakou teda tu uznatelnou daň můžeme využívat. Když už jsem mluvil o tom Rusku, pokud byste teda náhodou přišli na to, že někde je méně než 15, což například v tom Rusku, nebo možná by někdo mohlo být víc, ale každopádně ono vás to normálně pustí jenom do 15. A například u toho Ruska, já si napíšu těch 1237, u toho Ruska, tak tam máme dividendu hrubé výši 20 000, bez tečky zase, a jo, což vidět i tady, Rusko 20 000, a srážková daň tam byla 3116. Což už z hlavy vím, že je 15%. Ale kdybychom se napsali těch 3116, tak ono nám to normálně přijme. Jo, daň uznatelná k zápočtu. Jenomže tím, že ta smlouva o zamezení dvojího zdanění nám umožňuje využít pouze 10%, tak my místo toho musíme vzít. No, nemusíme vzít ani kalkulačku, stačí prostě si tady vzít to Rusko a vedle si napočítat 0,1, tedy 10%, krát to Rusko. Tedy můžeme využít maximálně 2078 korun. A proto se musíme napsat 2078 korun. Je možný, že je to u hodně států. Je to podle mě velmi pravděpodobný, že ta daň uznatelná je menší než... Myslím, že s Francií to taky tak je. Je menší než kolik vám tady ten formulář umožní. A proto si to opravdu musíte zkontrolovat. Nicméně zrovna tady u těchto zemí, Amerika, Německo, Finsko, Japonsko, Lucembursko, tak kromě toho Ruska vím, že je to vždycky 15%, je tam v pohodě, takže to tam můžete normálně jako použít. Ale zrovna u toho Ruska, a myslím, že je to i u Francie, je to zrovna 10%. Tak, já to teďka nebudu, anebo jo, naťukám to tam všechno, ať to máme pěkně kompletní. Takže to máme to Finsko, pak tady máme Japonsko, 7, JP, tady je ta daň takováhle, přidat list, Lucembursko. To je taky dobrý, to bych tady měl říct, ve chvíli, kdy máme nějakou dividendu, která nebyla vůbec tržená, tak to sem vlastně vůbec nemusíme psát. Možná to sem ani nejde psát, ani jsem to neskoušel. Protože my tady do této tabulky píšeme, vlastně touto tabulkou ukazujeme tomu systému, že tyto dividendy už byly zdaněny a tedy je nechceme platit dvakrát. Danit dvakrát. No a proto to Lucembursko, který není zdaněný, sem vůbec nemá smysl psát, protože tam nehrozí, že bychom to platili dvakrát, my to stejně budeme platit jenom jednou. Takže to rovnou můžeme přeskočit. Rusko už jsem tam dával a nakonec tam dám ještě tu Ameriku a to ne, tady US a tady to zaokrouhlíme nahoru, takže na 9. A tady to bude zase srážková daň, bude zase normální. Tam nebude nic složitýho. Tak, a máme to. A díky tomu, že jsme si tohle vyplnili a vrátíme se tady zpět, tak můžeme krásně vidět, že zatímco ze začátku byl ten základ daně 1 336 000, z toho 1 336 000 by byla daň 200 400, tak tím, že jsme si to teďka snížili, že jsme tomu systému vysvětlili, že už tu daň máme zaplacenou, tak teď už tady to vypadá, že budeme platit daň pouze 176 tisíc korun. No a tím máme vlastně vyřešený skoro celkově to daňové přiznání. Ještě jenom jedna věc nás tam bude čekat.
Zase tady normálně jsem šel podle toho manuálu, můžete jít úplně přesně podle toho. Když si dáme další stránku, 62, nemám tady napsaný, že tam má být další stránka, každopádně ale dostaneme se na další stránku a máme tady slevy. Ve chvíli, kdy máte nějaký slevy, tak je sem napište, já jsem sem nikdy nic nepsal, protože tady žádný daňový zvýhodnění nebo slevy na dani tohoto typu nemám. Potom ještě tam budou jedny slevy na dani a ty jsou vlastně tady. To si ještě vysvětlíme. Co týče tady té tabulky o manželce manželovi, pokud, jak to tady mám napsané v tom manuálu, pokud ta manželka manžel nepřesáhla příjem 68 tisíc, tak potom si ju sem rozhodně napište, protože díky tomu budete mít další zvýhodnění. Pokud teda jsme měli tu manželku s tím nízkým příjmem, tak můžeme využít tohoto řádku. Pokud měla dokonce ZTP, tak můžeme tohoto řádku. Pokud my jsme měli invaliditu, tak to píšeme do tohoto řádku. Tady zase invalidita, tady zase, když jste ZTP vy. A tady to se může týkat hodně diváků, sleva na studenta, tak to se potom píše sem. Pokud jste byli studentem třeba jenom půl roku, tak si sem napíšete 6 a tím pádem ono vám to tu slevu vypočítá poloviční. Pokud byste byli normálně celý rok, tak si napíšete sem 12 a máte 4020 z toho slevu. Sem na nulu, potom ještě dítě a tak podobně. Děti se potom píšou sem a tady ten zbytek se už dopočítává sám. No a my potom, co jsme si tady vypočítali ty naše slevy na dani, tak se dostáváme už téměř k závěru. A to je teda celková daň, kterou budeme platit. To už víme víceméně tady. A potom tady vlastně na tom ohledně toho dodatečného daňového přiznání, tak tady to mám vysvětlený. V případě, že podáváte daňové přiznání, tak všechno to, co jsme tady dělali, je úplně stejný, až tady na tuto kolonku. Vy jste, pokud podáváte daňové přiznání, tak jste v předchozím třeba pár dnech nebo předchozích měsících podali běžný, neboli teda spíš řádný daňový přiznání. A na tom řádným daňovým přiznáním jste v řádku 77 měli tu daň špatně, proto podáváte to dodatečný. No a tu špatnou daň z toho řádného původního daňového přiznání potom napíšete sem v tom vašem dodatečným daňovým přiznání, který děláte teď. Jo, takže, aby to bylo jasný, tady do tohoto řádku. A ono vám to potom vypočítá, například, kdyby jsme zjistili, že máme platit víc nebo míň, tak dáme 150 a řekněme, že máme teďka platit o 6 tisíc víc, tak ono, jo, no, ono mě to teďka pošle pryč, protože já teďka nevyplňuji to dodateční, takže to tam nemůžu napsat. No ale kdybyste to tam měli, tak ono vám to potom vypočítá, že teda máte ještě tady doplatit třeba těch 6 tisíc. Tím vlastně máme v podstatě téměř všechno hotové. Kdybyste byli zaměstnanci, tak ještě tady nějaký ty zálohy byste dávali, ale my se podíváme teďka na další stránku a tohle je už v podstatě úplně poslední, co tady budeme dělat. Pokud jste podávali nějaký ty dary, nebo máte ten nárok na třeba to zvýhodnění z toho životka, nebo z nějakých placených úroků na hypotéce, tak to se dává všechno semka. A normálně to takhle sem nahrajete a ono se vám to tam uloží a je to vlastně takový jako podklad, proč jste tam napsali, že třeba máte ten dar 1000 korun. My, ale jako investoři, se musíme hlavně podívat tady do toho druhýho řádku od spodu, kam budeme vypisovat, jaký ty dividendy jsme od koho získali. Tady dáme upravit a dle zase tady toho manuálu budeme krásně postupovat. Vyplňujeme do první řádky, dáme údaje o brokerovi, například když to bylo Degiro, tak se zase podíváme sem do Degira a dáme tady třeba v hlavičce toho Degira, si skopírujeme ty údaje o tom brokerovi, pokud máte jinýho brokera, tak si ty údaje musíte najít někde jinde. To si sem napíšeme a krásně to tady budeme mít. Zdroj, stát, zdroje příjmu, jsou to ty dividendy, takže zase jedeme podle dividend. Německo, napíšem si to na mé semka, skočí nám sem Německo a tady to začíná být trošičku komplikovanější a proto právě potřebujeme ten Excel.
protože semka budeme dávat do trojky. Kolik nám broker srazil v místní měně, například v eurech? A jak jsem na začátku říkal, musíme mít u těch dividend vypočítaný, kolik nám bylo sražený v té místní měně. Tedy si vezmeme tady těch 257 eur a dáme si to sem. Ve čtvrce sražená daň v českých korunách. To už můžeme normálně vzít z toho Degira, tady 6581 a dáme to sem. A potom pátá hrubá dividenda v korunách. Vezmeme si tohle, mělo by to být zaokrouhlené na trojku a dáváme to sem. A máme to. Tím máme vyřešenou jednu celou dividendu z jednoho broukera. Pokud byste například měli německé akcie u dvou brokerů, tak musíte ty dividendy, které jste získali přes toho jednoho brokera, dát do jednoho řádku a ty dividendy, které jste získali přes toho druhého brokera, zase třeba z toho Německa, dát do druhého řádku. Takže potom pro Německo budete mít dva řádky a třeba pro Ameriku budete mít dva řádky a tak podobně. My normálně bychom sem naházeli všechno tohle, já to teďka nebudu dělat, každopádně normálně je to fakt jako CTRL-C, CTRL-V, buď to Excelu, nebo já to ukážu ještě pro to Finsko, kruci, buď to Excelu, nebo z toho Degira. Takže máme Finsko, jo, tady zase nějaký ty finský měny, no vlastně ve Fini mají eura taky, takže to je jednoduchý. A dáme to sem. Jo, hlavně tady, když vypočítáváte tu měnu, tak musíte ten kurz mít správně. Ono třeba jeny se většinou píšou obráceně. Kolik dostanete jenů za korunu. Jo. Stejně tak rubly se píšou většinou obráceně. Kolik dostanete rublů za korunu. Ale vy to potřebujete mít všechno ve stejném formátu, tedy kolik dostanete korun za tu danou měnu, aby vám to potom ten Excel správně vypočítal. Takže tady hlavně neudělejte tu chybu. Daň, samozřejmě tu, která už jsem říkal, že víme, Finsko, sražená daň tohle a nakonec ta hrubá výše, tak tohle. Jo a takhle bychom si vyplnili to celý. Dáme si zpět teďka, já to nebudu dělat celý a budeme pokračovat. Tady na tom konci, to je jenom pokud jste nějaký daňový poradce, ale to bych vám asi nemusel vysvětlovat, a dáme další stránka, tady nebudeme dělat vůbec nic, dáme další stránka. Pokud jste podnikatelé, tak tady vám to vlastně vypočítá zálohy. Ty je dobrý si určitě uložit. Dáme další stránka, vyhláška nic, další stránka a dostáváme se na závěr. Tady na této stránce hlavně neklikejte na odeslat prostřednictvím Displus, nejde to vrátit. Když na to kliknete, tak okamžitě finančák dostane to vaše daňové přiznání a když tam dáte nějaký, jenom si to třeba budete zkoušet a napíšete tam nějaký blbosti, tak oni potom nebudou chápat, co jim to tam posíláte za blbosti. Tedy já na to rozhodně nebudu klikat, protože tohle není moje daňové přiznání a vy pokud si to třeba teďka teprve zkoušíte, tak na to taky neklikejte. Ale pokud byste měli to daňové přiznání nastavený správně, tak potom, co vyřešíme toto, tak na to potom můžete kliknout. Ale prvně se pojďme podívat na protokol chyb, kde to zkontroluje, jestli tam nemáme nějaké chyby. Kdybychom měli, musíme je vyřešit, nebo asi ne všechny musíme vypustit. Někdy některé chyby jsou třeba propustné, jo a tak. Ale bylo by dobré tam žádné chyby nemít. Můžeme si stáhnout úplný výpis, nebo asi bych to doporučil si tohle stáhnout, teď si to můžete uložit třeba do počítače. Tak, pokud byste to chtěli z nějakého důvodu odesílat datovkou, můžete použít toto, ale tím, že to budeme odesílat tady přes ten jejich systém, tak to ani nepotřebujete. A hlavně neklikejte tady na tu úvodní stránku, jinak vás to dostane úplně na začátek celého toho formuláře, takže jako to asi nechcete. Možná, kdybyste tam měli nějaké ty chyby. No a nakonec se podíváme na ty platební informace. Jak jsem říkal, ta daň, teda podle tohohle daňového přiznání, by měla být těch 156 tisíc. No a tady nám to krásně spočítalo. Takže bychom vzali mobil, naskenovali bychom tu QR platbu a měli bychom to vlastně celý vyřešený. Můžeme se zase stáhnout v PDFku, nebo se na to potom budeme moc podívat ještě později. Já na to teďka teda nebudu klikat, a jenom vám ukážu, když opustíme ten formulář, a nebudu to ukládat ani,
Tak ve chvíli, kdy vy byste na to klikli, tak se dostanete, myslím, že sem. Tady bude taková fajfka, že jste to opravdu odeslali a budete tady mít potom přehled tady těch nějakých nezaúčtovaných obratů a podobně. A když potom byste tady poslali jim tu platbu té daně, tak tady v tomhle právě účtu, kde se píše to má dáti dál, tak to, když vy to pošlete, tak to je to dál a to má dáti je, že to máte poslat. No a právě je to tady vidět z toho mýho minulého roku, že já jsem zaplatil nějakých 170, no skoro 180 tisíc na dani a potom opravdu se to vynulovalo tady s tím má dáti. Ve chvíli, kdy vy potom tam pošlete nějak více peněz, tak tady máte ten celkový zůstatek 179 tisíc. Ty nezaúčtované obraty, s kým si nemusíte moc lámat hlavu, to je v podstatě to, že během tohoto roku byste měli tomu finančáku poslat tyto peníze. Ale je to během tohoto celého roku, jo? Takže vy to samozřejmě nemusíte posílat třeba v lednu, abyste to zaplatili na rok dopředu, ale pokud byste chtěli, tak by to asi šlo. Jo, ale moc to nedává smysl. Pokud vám tohle video v něčem pomohlo, tak je to možná právě díky tomu, že nějaký divák před vámi dal like na toto video. A právě ten like potom způsobuje, že YouTube tohle video ukazuje dalším a dalším lidem. Pokud mě ale chcete úplně nejvíce pomoct, tak právě tohle video ukažte nějakým vašim známým, ze kterým řešíte akcie, a může si díky tomu třeba to daňové přiznání podat sám. Na závěr bych vám chtěl poděkovat za pozornost, ale hlavně bych chtěl poděkovat všem mým podporovatelům. A to jak tady na YouTube, pokud byste se mezi ně chtěli přidat, tak se podívejte na tlačítko Připojit se, a taky na HeroHero, kde můžete najít ty nejlepší informace o akcích. Pokud by vás zajímaly nějaký další videa o akcích, tak se koukněte sem.